Ahoj a vítejte na deskárně. Dneska si spolu ukážeme, jak si připravit, ale hlavně, jak správně hrát novinku od společnosti Alby, a tou novinkou je hra Rudý úsvit. Hra, která má předlohu v knižním románu od Pierce Browna o tom, že někdy v budoucnosti je společnost rozdělena do několika kast podle barev, kdy je tam samozřejmě nějaká vládnoucí kasta, v tomto případě zlatá, no a nějací ty otroci, což je v téhle hře reprezentováno červenou barvou. Vlastně, když se nad tím tak člověk zamyslí, tak je to něco, co by teoreticky mohlo být aktuální na dnešní dobu i do historie, i do vzdálené historie. Protože tenhle ten problém o rozdělování společnosti je takový problém, který se pořád vrací a vrací. No nic, každopádně my se na začátku podíváme na nějaký ten videonávod a na konci vám potom řeknu nějaký můj názor na tady tu deskovku, jestli mě ta hra zklamala, jestli naplnila moje očekávání a na co si dát případně pozor, pokud plánujete si tady tu hru koupit. Tak jdem na to. Tak jo, jdem na to. Nejdřív vám ukážu, jak si tu hru připravit a potom vám přiblížím nějaké to herní kolo, abyste věděli vlastně, co můžete v tom svém tahu dělat. To znamená, když si to připravíte tak, jak to mám já to mám připraveno pro 4 hráče, tyhle ty 2 koleje tady mám jenom, abych vám potom ukázal ten jejich efekt. Takže vlastně, vy si vezmete jednu kartu kolejí, ať už náhodně, nebo si na začátku, když s tou hrou začínáte, tak si klidně vyberte podle toho, co se vám líbí nejvíce, tady ten jeden z těch symbolů. Potom na každou lokaci umístíte 2 karty, a to tak, aby byla vidět ta bodová hodnota, jméno a potom ta kasta, ke které ta postava patří. Potom z dobíracího balíčku teda rozdáte každému hráči 5 karet, samozřejmě náhodně. Dáte si tady ty lodičky na stupnici flotily a můžete začít. Pokud je ve hře Apollónova kolej, tak tomu hráči dáte tady ten měsíček na znamení toho, že je to začínající hráč. K tomu se potom váže ještě jedna věc, ale to si necháme až na to, až vám budu vysvětlovat ty jednotlivé koleje, jaké mají efekty. Vlastně tahle hra se hraje na neurčitý počet kol, ale tak, aby všichni hráči odehráli stejný počet tahů. Hraje se na co nejvíce vítězných bodů, to je pochopitelné, a ty můžete dostat za 3-4 věci vlastně. Nebo respektive za více, ale 4 jsou takové ty základní. Tady na stupnici flotily, když budete postupovat, tak samozřejmě získáváte nějaké vítězné body. Body získáte i za to, pokud budete mít nějaké žetony v institutu, žetony vlivu. Za helium získáte body. A samozřejmě i za ty jednotlivé karty. A na ty se asi podíváme úplně hnedka teďka na začátku. Na té kartě máte kromě moc hezké ilustrace, tak v levém horním rohu je potom vždycky bodová hodnota, kolik vám ta karta dá bodů na konci hry. Potom je tady její jméno, pod jménem je právě ta kasta, které ta karta patří, což je teda samozřejmě vidět i tím lemováním, takže Viktra je pochopitelně zlatá. Potom tady v tom rámečku s tímhle s tím symbolem té karty a tou šipkou, tak je vždy napsáno, co ta karta dělá, pokud ji umístíte do některé tady z těch lokací. No a pod tím je potom ještě nějaký speciální bonus, která vám ta karta dá na konci hry, pokud vlastně splníte ty podmínky. To znamená konkrétně třeba Viktra, je-li svícími na konci hry, to znamená, pokud budete mít tu kartu ve své ruce, tak získáte 10 vítězných bodů. Dalších 10 bodů vám Viktra dá i za to, pokud budete mít na ruce spolu s ní Sevra, nebo Derouha po případě. Třeba tady Lorn vám dává 20 vítězných bodů, ale může vám dát dalších 15, pokud nemáte žádnou další zlatou kartu na ruce. Takže pokud bych si chtěl Lorna nechat, tak Šakala a Viktru bych musel dát 100% pryč. Pak jsou tady ještě nějaké další body, ale to si projedeme až na začátek. Teď si ukážeme vlastně ten herní tah. Vy ve svém tahu máte 2 možnosti a začneme s tou první, s tou nejčastější, co budete dělat vlastně asi pořád celou tu hru. Vy si vyberete jednu ze svých karet, kterou nebudete potřebovat, nebo se vám líbí ten její efekt a zahrajete ji na jednu tady z těch 4 lokací.
To znamená, pokud bych si vzal třeba, dejme tomu, no, něco lehkého, tak já to tady možná prohodím, abyste to dobře pochopili. Tak, pokud bych zahrál třeba strýce na rola, který mi říká, že můžu získat 2 hélia, tak když ho umístím třeba do institutu, do luny, to už je potom vlastně úplně jedno, tak automaticky získám 2 hélia a druhou částí toho tahu je to, že si vezmu jednu kartu do ruky a to z lokací, kam jsem neumístil právě toho strýce, to znamená buď z Luny, Marsu nebo Jupiteru. To znamená, já bych si vzal třeba tady jitřní hvězdu, i když samozřejmě vy si budete vždycky brát tu kartu, která se vám bude nejlépe kombinovat s těmi dalšími. A potom využijete efekt i té dané lokace, odkud jste si kartu brali. A u toho se také chvilinku zastavíme. Pokud si vezmete kartu z Jupitera, tak se posunete na stupnici flotily o jedno políčko dopředu. A tím, jak vlastně postupujete dál a dál, já doufám, že to tady dobře vidíte, tak za to potom na konci hry získáte vítězné body, které jsou vlastně pod tím číslem. Na Marsu, pokud si vezmete kartu z Marsu, tak jak jsem to udělal já, tak získáte automaticky 1 helium. Lunu na chvilku přeskočím. Pokud si vezmete kartu z institutu, takže to znamená toho strýce Nerola bych tam nemohl umístit, pokud bych si chtěl brát kartu z institutu, protože nemůžete si brát tu kartu ze stejné lokace, ze které jste, nebo na kterou jste tu vaši kartu z ruky umístili. Pokud bych si vzal tady kartu z institutu, tak si můžu právě do toho institutu dát 1 žeton vlivu. Ještě jsem nezmínil, ale doufám, že je to trošičku jasné. Vždy si můžete brát jenom tu vrchní kartu. Vždycky jenom tu vrchní kartu. Co se týče Luny, tak pokud si vezmete kartu z Luny, tak získáte žeton nadvlády, který vám dá na konci hry 10 vítězných bodů, pokud vám tedy zůstane. Protože pakliže jiný hráč si vezme v dalším tahu jinou kartu z té Luny, tak samozřejmě mu ten žeton musíte zase dát. No a jako bonus tady té lokace využijete bonus vaší koleje. To znamená, vezmu si kartu z Luny, získám žeton a spustím tady ten bonus. Takže pokud hrajete za kolej Jupitera, tak se posunete na stupnici flotily. Pokud hrajete za zelenou kolej, tak získáte tu možnost si dát 1 žeton vlivu do institutu. Za kolej Marsu zase získáte 1 helium. A pokud hrajete za Apollonovu kolej, tak tam je jeden bonus ještě vlastně, který se neváže úplně přímo k té Luně, ale ten bonus je v tom, že vy vlastně po tom, co se spustí konec kola a dohrají všichni hráči stejný počet tahů, tak vy máte potom ještě jeden tah navíc. Ale když se spustí, nebo když si vezmete tu kartu z té Luny, tak i tady je nějaký bonus, ale ne asi tak úplně výrazný. Vy odhalíte vrchní kartu z balíčku a umístíte ji na libovolnou lokaci, ale nedostáváte tam žádný bonus, žádné helium, nic takového. No potom jsem tady dal na stranu 2 koleje Minervu a Ceres, které samozřejmě také jsou ve hře, ale pro ně jsem to nepřipravoval, takže u Minervy, pokud máte získat žeton nadvlády, tak si hodíte touhletou kostkou a získáte příslušný bonus. To znamená, pokud vám padne tohleto, tak je to možnost posunutí na stupnici flotily. Tohleto znamená, že si přidáte 1 žeton vlivu do institutu, dostanete helium. Pokud vám padne přímo ten symbol té Luny, tak si vyberte jakýkoliv bonus. Tohleto očičko znamená, že si zase vezmete kartu odsud z dobíracího balíčku, umístíte ji na některou z lokací a tady ten křížek znamená, že můžete vyhostit vrchní kartu z některé lokace. To znamená, celkem se to občas hodí. No a Ceres, ten vám dává na začátku hry bonus v tom, že hrajete s jednou kartou navíc, kterou teda ale na konci hry potom budete muset vyhostit. To znamená, dát ji z ruky pryč úplně ze hry. Ale vlastně v těch kombinacích máte trošku, jak to říct, no větší ten záběr těch karet, může se vám to lépe a snadněji kombinovat.
Každopádně pokud hrajete tady za tu kolej a vezmete si žeton Luny, nebo kartu z Luny a s tím i ten žeton, tak vyhostíte libovolnou kartu z libovolné lokace. Takže to už je trošičku takové náročnější na hraní. No a co dělat, pokud vlastně vy jste zahráli tu kartu, ale žádná tady z těch se vám nelíbí, tak uděláte jednoduše to, že si líznete kartu z dobíracího balíčku a abyste dostali nějaký ten bonus, tak si hodíte kostkou, takže vám tam může padnout helium, cokoliv dalšího. Takhle se hraje vlastně pořád znova a znova, já už jsem chtěl teďka trošku přeskočit, ale jenom abychom si to teda ujasnili, zahrajete kartu, vezmete si kartu, spustíte efekt té dané lokace. To je všechno, snažíte se udělat tu nejlepší kombinaci. Pokud už se vám stane, že vlastně vy se nechcete zbavovat těch karet na ruce, protože to kombo tam máte úplně ideální, tak můžete dělat i to, že vezmete jenom vrchní kartu z dobíracího balíčku, umístíte tu kartu na některou tady z těch 4 lokací a využijete ten její bonus. To znamená, když dám takhle dražebníka třeba na Jupiter, tak se rovnou posunu na, o jedno samozřejmě, o jedno políčko na stupnici flotily. Když ho dám na Mars, získám helium a tak dále a tak dále. No a hraje se hraje se do té doby, dokud nejsou splněny 3 podmínky, a to některý z hráčů má 7 helií, zároveň má nějaký hráč institutu 3, 5, alespoň 7 žetonů vlivu, a pokud je nějaký hráč na 7 nebo na pole číslo 7 na stupnici flotily. Nebo hra končí v případě, že 2 tady z těch 3 podmínek splní už automaticky jeden hráč. To znamená, pokud by zelený byl na 7 na flotile, tady měl 7 bodů vlivů v institutu, ale ještě by nikdo nenazbíral těch potřebných 7 těch helí, tak i v tomhle tom případě končí hra. Spočtete si vítězné body, kdo jich má samozřejmě nejvíc, tak vyhrál. A my se podíváme, tady je takový hezký sešítek vlastně na to celkové bodování. Takže tady na začátku, úplně nahoře, já jsem vám ještě vlastně zapomněl úplně ukázat, že ne všechny karty mají ten efekt jenom při tom vykládání. Některé karty tady mají i nějaký obranářský efekt, takže třeba mučetníka můžete odhalit ve chvíli, kdy se vám protihráč pokouší uzmout žeton nadvlády. Pokud to uděláte, tak vyhostíte mučetníka, dáte ho pryč ze hry a ten žeton nadvlády se necháte a ještě si vezmete jednu kartu z dobíracího balíčku. No a když jsem říkal, že vlastně vám ty karty dávají tady nějaké bonusy na konci hry, tak jsou karty, které mají vlastně tady ten symbol té šipečky. A ta vám říká spoustu zajímavých věcí. Je to vždycky dáno na té karty. To znamená třeba, když si vezmu tady toho výrobce, tak ten má tu možnost, nebo schopnost, že této kartě můžete přiřadit jméno konkrétní postavy. To znamená, pokud bychom si našli třeba, dejme tomu tady Paxe, který vám dá 15 vítězných bodů a 20 vítězných bodů jeli s obsidiánovou kartou a nebo s Mustang, což je přímo jméno postavy. Takže pokud této kartě oranžové přidáte jméno konkrétní Mustang, tak Pax vám potom přidá 20 vítězných bodů, což určitě není špatné. A stejně tak, jak je to se jmény, tak jsou tady karty, které vám umožní přidat k dané kartičce i no, přiřadit další barvu, kromě té šedé, protože samozřejmě těch kombinací na jména a na barvy je tam ohromná spousta. Takže to vlastně uděláte jako první, to se napíšete ty vaše bonusy, které ty karty vám vlastně dávají. Potom si spočtete tady vítězné body na těch kartách, které jsou v tom levém horním rohu, případně i na tom spodku, pokud vám ty karty dávají ten bonus, pokud splňujete ty podmínky. Připočtete si body za to, kam jste došli na stupnici flotily. Získáte 3 body za každé helium, které máte. 10 bodů získá ten hráč, který
na konci hry drží žeton nadvlády a potom se bodují žetony v institutu. Hráč, který jich tam má nejvíce, tak za každý ten žetonek získá 4 vítězné body. Hráč na druhém místě získá za každý žetonek 2 vítězné body a všichni ostatní potom za každý žeton 1 vítězný bod. Pokud by se vám stalo, že budete mít více karet na ruce než 7 na konci hry, protože samozřejmě je tam spousta karet, které vám doplňují ruku, tak pokud byste měli na ruce více než 7 karet, tak za každou takovou kartu si musíte odečíst 10 vítězných bodů. Ale věřte tomu, že občas je výhodné mít třeba 8 nebo 9 karet, a když to pořádně nakombinujete, tak to, že ztratíte pár desítek bodů, ale zase o mnoho víc získáte, není vůbec, ale vůbec špatné. Tak jo, já myslím, že jsem na nic nezapomněl, nebo alespoň v to pevně doufám. Jenom ještě v rychlosti, pokud budete hrát ve dvou, tak tam se pravidla vlastně vůbec nemění. Kromě toho, že do institutu si dáte jednoho nehrajícího hráče, nebo respektive jeho žetony dáte do institutu, a to konkrétně 3. A to z toho důvodu, aby pokud ten hráč, který bude mít méně než 3 kostičky v tom institutu, tak aby nedostával 2 body, ale potom jenom 1. Jinak ta hra je pořád stejná a stejná. Tak jo, a jdem na nějaké hodnocení. Tak jo, to bychom měli nějaký videonávod a mrkneme se na hodnocení a na můj pohled na tady tu deskovou hru. Na začátek musím říct, že mě ta hra vlastně ani nesklamala. Jsem docela rád, že ji mám a určitě si ji nechám. Ale jsou tady nějaké ale. První z nich je, pokud se chystáte si Rudý úsvit koupit, ale často měníte deskoherní skupiny, nebo nejste ochotni s jednou deskovkou strávit několik desítek hodin nebo několik desítek herních sezení, tak si Rudý úsvit asi raději ani nekupujte. Protože abyste vlastně tu hru správně uchopili a dokázali si ji naplno užít, tak s ní právě budete muset strávit několik desítek sezení. Protože těch kombinací těch karet je tam opravdu spousta. A dokud vy se vlastně nenaučíte ty karty podle názvu nebo podle obrázku, abyste si je nemuseli číst pořád znovu a znovu a znovu, tak ten deskoherní zážitek z toho asi nebudete mít takový, jaký ta hra ve finále nabízí. Já si třeba neumím představit, že bych tady tu deskovku vzal do nějaké jiné deskoherní skupiny, než se kterou jsem ji vlastně testoval a zkoušel, protože procházet si znovu tím, jak ti hráči se právě učí tu hru, ty karty jednotlivé, tak do toho už se mi opravdu nechce. No ale pokud máte nějakou uzavřenou skupinu, kde se scházíte třeba několikrát týdně, tak Rudý úsvit bych vám určitě doporučil, zvlášť pokud je vám to téma blízké, četli jste třeba i tu knížku. A i pokud jste vlastně tu knížku nečetli, nebo to téma úplně neznáte, tak já po nějakých těch 12-13 hrách, co mám v tuhle chvíli odehraných, tak musím říct, že začínám pronikat do toho světa a začínám chápat, proč tady ta postava má tady ten efekt, proč je tady v té kastě a proč jiná dělá tohleto. A celkem mě to navnadilo i na to si přečíst ten román. Takže pokud máte rádi tady tu budoucnost a sci-fi a rozdělování lidí do jednotlivých těch kast oblastí a tak dále, tak Rudý úsvit by mohla být hra právě pro vás. Ještě jedna věc, která mě se úplně nelíbí, ale teď nevím, jestli je to mnou nebo tou hrou. Určitě znáte ten pocit z nějakých jiných her, kdy vlastně nějakou kombinací těsně před koncem hry zvrátíte tu hru a cítíte ten vítězoslavný pocit toho, že jste to konečně dokázali, že jste udělali přesně to, co jste v té hře chtěli. To já u toho Rudého úsvitu vlastně tenhle ten pocit vůbec nemám. A určitě je to dáno i tím, že kolikrát se vám stane to, že do ruky, do těch počátečních 5 karet, dostanete třeba 3 nebo 4 karty, které se mezi sebou parádně kombinují. A vy vlastně už nechcete ty karty potom vlastně házet na ten stůl a brát si nějaké jiné, protože když vidíte ten potenciál, že vám tyhle ty karty dají dost vítězných bodů, tak proč byste se jich vlastně chtěli zbavovat? No a právě takovéhle partie tu hru trošičku srážejí a pak už to je jenom o tom, že vy vlastně točíte ve finále jenom jednu kartu třeba a jakmile vám do ruky přijde ta poslední potřebná, tak už si potom jenom lížete z balíčku a vlastně, nebo lížete karty z balíčku a dáváte je na tu hrací plochu, děláte ty efekty těch jednotlivých míst a to asi není úplně to zajímavé na té deskovce.
Ale jinak musím říct, že zpracování hry je moc hezké, grafika se mi hrozně moc líbí, karty jsou pěkně udělané, i po těch pár hrách, které já jsem odehrál, tak nejsou nějakým způsobem oničené, ani polámané, nic takového, takže to určitě super. Má to perfektní solo mod, protože ta automa, která vlastně je tady v té hře a zastupuje nějakého fiktivního hráče, tak vás úplně ani neobtěžuje, jako je to třeba u jiných her. Jediné, co uděláte, tak otočíte dvě karty té automy, dáte někam kartu z dobíracího balíčku, vezmete kartu z hracího plánu a dáte ho té automě, ale ve finále se soustředíte primárně jenom na tu svoji hru. Takže v solo, pokud rádi hrajete solo deskovky, tak Rudý úsvit bych vám určitě i doporučil. Navíc v solo se asi nejlépe seznámíte s těmi kartami a pochopíte vlastně, co dělají. No, kdybych měl dát Rudému úsvitu nějaké hodnocení, tak já bych dal určitě 7,5 bodů z 10. Pokud jste fanoušci románu a vidíte v těch postavách vlastně nějaký ten příběh, tak si klidně nějakou tu půl hvězdičku nebo půl bodík klidně přidejte. Já jsem s tou hrou ve finále celku spokojený. Ty zápory, které ta hra sebou nese, ty jsem vám řekl, klady nějaké taky. Takže teď už je to vlastně čistě jenom na vás, jestli si tu hru koupíte nebo nekoupíte. Tak jo, tohle by bylo z dnešního videa všechno. Já jsem moc rád, že jste se dívali. Určitě dejte like, dejte odběr a napište mi do komentářů, jestli se na Rudý úsvit vůbec chystáte, jestli tohle je, nebo jestli vy jste cílovkou pro tady tu deskovku. A doufám, že se uvidíme zase někdy u dalšího videa. Ahoj!